do nějaký firmy, budu na Kestárkovi. Určitě jste všichni překvapení, proč na náměstí ve Zbraslavici. Stala se nám taková nemilá věc, protože celý týden pršelo a pršelo ještě včera, tak se ta technika nedostala na louku a proto jsme se rozhodli na náhradní řešení. Určitě jste v rádiu, v televizi, na Facebooku viděli, že všude možně ty čarodějnice rušej, protože všude to dělají v přírodě, na loukách a zkrátka je to velký problém, ale my jsme udělali tohle náhradní řešení. Bude tady vlastně